Kuc se snaží vyvést kotouč až za útočnou modrou čáru a bude se vylučovat. Bude se vylučovat a po té sérii tří vyloučených olomouckých hokejistů teď Černého Petra inkasoval Michal Špaček, plzeňský obránce, za ten zákrok na pronikajícího Davida Buce nedovolené bránění podle signalizace hlavního rozhodčího pro Michala Špačka, který už je teď na trestné lavici, jakkoliv se to domácím hokejistům a fanouškům především nelíbí. Tady jsme viděli ten zákrok.